vůbec nic není, 20 let, že to je hrozně. A ta druhá říká, no já naopak, tady, ten můj, to je se neuvěřitelný, ten může furt každý den. A třeba včera zrovna jsem lovila v mrazáku urnám, kůže zmrzlý, a takže jsem byla vohnutá a najednou se tím u země, když mě jde zezadu, zvedneme to. Viděl jsem takhle na zemi, že... Tak to máš dobrý, ne? No ale je to dítlu. Tak písnička Brno je zlatá loď.